ještě kolo mlýnský, ještě. To bylo krásný. Kačenko, udělej ještě s Filipkem kolo mlýnský. Udělej kolo mlýnský. Ano, vyskoč. Kačenko, vyskoč a udělej kolo mlýnský. No vyskoč. Stoupni si, Káti, honem. Tak. Ručičky. A kolo mlýnský, za 4 línský, kolo se nám polává. Musíme to asi zpívat rychlejš. Když to zpíváme pomalu, tak se můžu. Filipko, Kačenko, dej Filipkovi pusinku. Dej. Yeah. A dejte si 5. Káti, dej Filipkovi 5. Filí, dej Kačence 5. Tak budeme dělat kolo mlýnský. Udělej s Filipkem kolo mlýnský, babička to nahraje. Udělej stařečka. Ale Filipka natočíme. Udělej stařečka, Filip. Kolo. Kuk! Počkej, babi, natáč. Filipku, a jak dělá táta? Filip. Počkej, no, vidíme houby. Filipku, ukaž, jak dělá táta. Filip, ukaž, jak dělá táta. Ještě, ukaž, jak dělá táta. A udělej stařečka. Nech to babice, to nesmíš. A udělej stařečka. Kolo mlýnský, za 4 línský. Počkej, Filipko, a zaspívej. Zaspívej, pořádně. Co tam Filipek, vej? Co tam Filipek? Tak počkej, babi. Jak dělá táta, Filip? Počkej, natočíme Filipka. Jak dělá táta? No teď to nic neuvidíme, když jste oba tady. Proč nejdu ke strejdovi? Tebe tam svítí to světlíko. Tam je teta.